Tolik tedy David Luiz a bezprostřední ohlasy po dnešním utkání. Jdeme na vaše otázky. Těch přišlo rekordní množství dnes na Radka i na Marka, tak moc krát děkujeme. Ta nejjednodušší otázka, která se opakovala hned několikrát, jak ty ses dostal k Chelsea vlastně? Protože jsme tady mluvili o tom, že se znáš s Petrem Čechem, že José Mourinho tě používá jako vzor, ale ta cesta začala kde? Tak ta cesta začala na turnaji v Los Angeles v roce 2007. Kam jsem odjel bez trenéru, odjel jsem tam sám a teďka neřeknu přesně, jestli jsem to věděl, nebo jsem se doslechl, že je tam Chelsea a věděl jsem právě, že bratránek Jarda Blažek býval v týmu s Petrem Čechem právě při reprezentačních srazech a byli kamarádi, tak jsem Jardovi napsal, jestli náhodou nemá kontakt, že bych se třeba s ním mohl sejít, nebo jestli by byla šance sejít, podívat na trénink třeba nebo něco. Skontaktovali jsme se přes telefon, sešli jsme se, já jsem tam strávil neuvěřitelný týden, vlastně měl jsem povolení chodit na tréninky, protože oni trénovali ve stejném areálu, jako my jsme hráli turnaj, takže to bylo 5 minut z kurtu na jejich tréninkové hřiště a vlastně tam jsem se seznámili vlastně s Mourinhem i s ostatníma hráčema. Ten týden byl pro mě plný historek a vlastně viděl jsem, jak ten tým funguje a jak velký slovo má vlastně Mourinho a strašně jsem si ten týden užil a užil jsem si až tak, že jsem vyhrál vlastně celý turnaj. A udržíte i kontakt nějak navzájem, že třeba když se hraje Wimbledon nebo jiný turnaj v Londýně, tak že by třeba hráči se ti ozvali, že zase oni by to oplatili, že přišli ne na trénink, ale na zápas třeba? Vlastně přišli, když jsme hráli Masters v Londýně před Davis Cupem v roce 2012, akorát, že přišel Petr Čech s Juanem Matou, který tam ještě v tu dobu hrával a akorát si každý sedlí do jiného boxu, Petr ke mně a Juan Mata ke Španělům, protože jsme hráli proti Granollersovi s Lopezem, takže mu psal, že si akorát vybral špatný box, což teda trefil. A to netušil, co se stane, že jo, ještě potom? No a říkal, že ať si na to zvyká, že příští týden to bude stejný. A jinak ty jsi vlastně říkal, že to památné utkání, kdy se rozhodovalo vlastně v pátém zápase tvého zápasu s Almagrem, tak jsi dostal i zprávu od Petra Čecha. Je to pravda, já se nikdy před zápasem na telefon nedívám, ale nevím, jakým nedopatřením se to stalo, ale podíval jsem se, měl jsem tam od něho zprávu, která mi v tom telefonu zůstane navždycky. Doufám, že ho nestratím a nerozbiju. A ta zpráva prostě mě donutila převlít si triko, který jsem měl na sobě a ve kterým jsem chtěl nastoupit a prostě ty slova mě v ten vypjatý moment mi strašně mi pomohly a udělali mi tak prostě dobře u srdce, když jsem šel na ten zápas. To je to triko? Tohle je to triko. Je to triko, leží tady. Protože první věta, která byla v té zprávě, tak byla, že se do historie vstupuje s levým srdcem a tohle to triko jsem původně na sobě neměl, ale po té zprávě jsem si ho oblíkl. Je to nejslavnější triko, je to triko, které vydáme po celém světě, protože je to upoutávka na Davis Cup, na to památné vítězství ve stém ročníku. Jak ty jsi dostal na ten Wimbledon? My jsme to sledovali, čekali jsme tě někde v Brazílii na mistrovství světa, ale najednou si vlastně proseděl 14 dní v loži Petry Kvitové a byl si symbolem toho tažení vítězství. Pak ještě ve Fulneku jsme ji vítali společně. Tak, vidíš, jak dopadla taky, že? No. Tak bylo to tím, že Brazílie byla daleko. Já jsem prostě vždycky tenis mám ráda a ono se to tak všechno sešlo, že jsem měl i volno a nebyl jsem vlastně jenom na těch utkáních Petry, když potom byla ve finále, tak samozřejmě jsem byl vidět i tam, ale měl jsem vlastně i lístky od Radka, od dalších hráčů, takže já jsem měl to štěstí, že se tam tak kluci prostě probojovali čím dál do těch kol a měl jsem zrovna volno, tak jsem to využil a pro mě to bylo obrovský zážitek, jak už jsem říkal, a bylo to fantastické. Poslední otázka z Facebooku, alespoň teď na vás na oba, ptá se Jáchym Šlejs, jestli vám chutná hermelín. Mně ne, já spíš jenom smažený sýr. Napodobně. Ano, tím jsme uzavřeli aspoň teď na chvíli otázky z Facebooku a z Twitteru. Děkujeme za ně a jdeme se podívat na dnešní zápasy. Tolik tedy přehled, tabulka zatím jednoznačná, Chelsea vede, má 4 body, ale to skóre 2-1, je vidět, že skupina G je na branky velmi skoupá. Schalke 04 a Maribor shodně po 2 bodech a shodné také skóre. Nakonec tabulky se nám zařadil Sporting Lisabon, ten má 1 jediný bod a skóre negativní. Tady by se asi Chelsea neměla nechat utéct postup. Vzhledem k tomu, že jí znáš dobře, tak jaké cíle má podle tebe před touhle sezónou? Tak já si myslím, že v Chelsea jsou ty cíle jenom ty nejvyšší.
Myslím si, že vyhrát ligu zase po nějakých letech bude určitě jeden z cílů. A samozřejmě Champions League, ta je si myslím na vrcholu těch priorit. V lize to Chelsea enormně šlape, tak na druhou stranu, ale v lize mistrů to tak úplně není. Myslíš si, že i trenéři a vedení klubu může stanovit tu prioritu, že třeba vzhledem k tomu triumfu před dvěma lety, před třemi, kdy Chelsea památně vyhrála, takže to může být třeba v pozadí tahle soutěž evropská a že je třeba znova získat Premier League? Já myslím, že tady u těch klubů v pozadí není nic, prostě tam ty cíle jsou jasné, ty nejvyšší, takže tam brát v úvahu, jestli Liga mistrů nebo Premier League nebo anglický pohár nebo ty další poháry, tam prostě je ta priorita vyhrát všechno a já myslím, že podle toho oni tak k tomu přistupují. Předpokládám, že jsi ve spojení s Petrem Čechem pravidelně. Ostatně na tenhle stadion má krásné vzpomínky. On stál v brance tehdy, když jsme poslali Němce domů z Eura. Ty jsi byl na lavičce, tuším. Dokonce ne, vlastně on chytal Jada Blažek. To byl to poslední zápas. To chytal vlastně Bláža, protože už jsme vlastně měli jistý postup. A přesto jsme vlastně Němce přejeli. Takže hezká vzpomínka na tenhle stadion. Ale s Petrem jste v kontaktu, jak on se v současné době připravuje a jak bojuje s tou pozicí v Chelsea. Je to pro něj zklamání? Nebo je to profesionál, bojuje dál? Jak znám Petra, tak je to profesionál každým coulem a to, co jsem měl vlastně možnost vidět na vlastní oči, kdy při turnaji v Pincu tam se mnou strávil nějaký čas a jak se vlastně zotavoval po operaci ramene, pro mě to bylo zase ukázka toho jeho profesionalismu, kdy prostě nevynechal jediný den, jedinou volnou chvíli k tomu, aby vlastně byl co nejrychleji zase zpátky v plné formě, zvládl to o dva týdny dřív, než mu předpovídali, takže tam si myslím, že k tomu není co víc dodat a určitě ta situace pro něj je nová, není příjemná, byl zvyklý 10 let vlastně non-stop chytat, hrát zápasy, ale myslím si, že se stále připravuje tak, jako by hrál a ne-li možná i víc. Já myslím, že určitě stále je ve formě, jak říká Jose Mourinho, má 2 ze 3 nejlepších golmanů na celém světě. Tolik tedy k Chelsea a ke skupině.